že to bylo tak. Jednou, počkej, dej tam C, dur, G, dur, Mercedes. Onehdy, již dávno, v čase, bloudil jsem na své životní trase. Lesem šel jsem, když tu prase z klestí vynořilo čumá. Co tu děláš, ty prase? Ptám se ho. Hledám žaludy. Mé děti měly přeludy. Potřebuju jim uvařit čaj, aby dobře usnuchli. V tu chvíli řekl jsem dobře, běž. Ale tohle, příteli, je lež. Pravda byla taková, že jsem putoval pustinou a hledal s každou další a další vteřinou smysl svého života. Teď jsa zavotán do něj, jak snad do jakési hryzí pasti chycen v pavučině svých vlastních slov. Měl bych si dát off, ale se půjde on. Vrátím se ještě trošku zpátky, až tam, když jsem toužil žít životek zpohádky. A vyrazil jsem do Indie. V Indii jsou malí Indi, vždycky mají dost divné pindy a říkají různé věci, keci, že ty máš blondětné vlasy, no ne asi. Jeden z nich mi řekl, vidím tě a změkl, ve mně tvrdý muž. Nuž, vem svou nůži, cizáku. A nečekej noc v spacáku. Ne, půjdem divočinou, širou plání pustou, až tam, kde vlastní pusou nejsi schopný jediného slova. A tam, a hleděl na nás a nesl ananas. A v něm, aniž bych to předpokládal, piňa koláda, la. Inu, tak se napiju tím brčkem, smočím v ústech mok tak lahodný, až vidím, že sám tygr přichází blíž. Blíž, blíž, a spatřím, ne, to není jen tak obyčejný tygr, nýbrž plíč. A tak jsem ho vzal sebou k dětem, neboť plíšový tygři nekoušou. A od té doby jsou s námi na show. Díky moc. Promiňte, nezapte se. Jestli někdo odnese.